No, tak já tady čekám a jsem teď nemyslím, že jsem to uložil, ale to nevadí. No spadneš, vole. Dobrá, no. Tak si zkus dát lout, já nevím, no. A to se zostalo jak ty, vole. Aha. Kde ty, vole? Tady bych čekal nějaký red achievement, vole, jistotě. No, dobře.